Krásný dobrý den. Pokud hledáte pěkný a útulný rodinný dům s velkým pozemkem a zahradou v blízkosti Brna, pak sledujte dál toto video. Nacházíme se v Trboušanech, obci vedle Dolních Kounic. Ke koupi je zde jednopodlažní rodinný dům o dispozici 4+KK, novostavba z roku 2017. Dům je situován na pozemku o velikosti 1500 m2. Naleznete zde tedy dostatek místa pro parkování několika aut, zahradu i životní prostor celé vaší rodiny. Centrem rodinného života bude velkorysý obývací pokoj s jídelnou. Celý prostor je chytře uspořádán a díky francouzskému oknu nabízí nejen dostatek světla, ale pocit propojení s životem venku na terase a zahradě za domem. K dispozici vám budou další 3 pokoje. Dům je dostatečně velký pro 4- až 5členou rodinu. Koupelna je vybavena umyvadlem, vanou, sprchovým koutem a toaletou. Místo je zde i na pračku a případně i sušičku. Za domem naleznete spoustu prostoru a soukromí pro život na čerstvém vzduchu. Na dům navazuje terasa s přístřežkem, který vám nabídne útulné zázemí pro posezení, kde budete chráněni před deštěm nebo sluncem. Zahrada je koncipovaná jako okrasná a lehce si zde vytvoříte místo i pro pěstování zeleniny. V zadní části pozemku je garáž, kde můžete parkovat auto nebo využít pro sklad nářadí a věcí celé rodiny. Na dálnici je to odsud 9 minut, v Pořelicích jste za 12 minut a do Brna dojedete do 25 minut. Pokud si dokážete představit, že by se toto místo mohlo stát vaším novým domovem, neváhejte mě kontaktovat.